Vaška Ostaše je 50. vůz startovního pole ze startovní číslem 55. Václav Ostaš, Honza Valeš, Autoklubu České republiky. Vítejte
Z toho vítězí určitě Aša. Z toho je zhruba správně šestá příčka kategorie. Pánové, pohárky máme i pro vás. No, starali jsme motor vlastně částečně a převodovku nám pošel ředitel rally, takže to dopadlo dobře. Auto šlapalo. Jo, fungovalo to, ty nemoci to má věcně nějaký malý, ale to se řešilo, takže to fungovalo dobře celou. Jsme rádi hlavně, že se mohli vlastně odstartovat. Ne? Oni díky ředitelovi. Tak, 55. Přídám cíle, rapid 2.60. Martin Neural, to má přesou.